horečka sobotní noci. Horečka sobotní noci. Legendární pořad Rádia Kiss. Horečka sobotní noci. Nové i starší hity z diskoték. Horečka sobotní noci. Každou sobotu večer na Rádiu Kiss. OK, na Rádiu Kiss. Rozjíždíme velký maso. S vámi o téhle chvíle opět DJ Bassligger. Já jsem si přesedlal do takového menšího kumálku, kde mám svoje starý, klasický, zaprášený přehrávače. Pioneer 350, vy DJové to možná znáte, taková stará klasika, která má jeden dvoubarevný displej, dvě řádky a žádný automatický synchronizování. Já si potom nepřipadám jako DJ, takže 15 let stará technika a možná i 15 let stará muzika, možná i víc, protože o tom bude speciální vydání Horečka sobotní noci, hodinovka, namíchaná mnou DJem Bassliggerem, kterou jsem nazval Bass Machine. Od téhle chvíle, kdy vlastně jedeme karanténu, tak jsem se rozhodl, že udělám pořádnou bass party Eteru Rádia Kiss. Aspoň takhle na poslední hodinku horečky sobotní noci v mém podání. Je to vlastně 3 roky, co jsem naposledy míchal taneční speciál takhle živě v Eteru Rádia Kiss. Tak se k tomu krásně vracím, já jsem na to pyšnej, že opět můžu stát za mikrofonem a před sebou mixážní pult. Ty nejlepší pecky, mám tady 4 kufry s CDčkama, těch nejlepších oldschool tanečních věcí a zároveň i rychlý placky, který mají rádi fakt punchmaxy. Nebojte, ale nezapomenu ani na klasiky a zároveň milovníky aktuální taneční muziky, protože o tom je horečka sobotní noci, kdy hrajeme to nejlepší od 90. let. Takže na 90. milénium, ale k tomu samozřejmě i něco novýho. Takže držte si klobouky, zdraví vás DJ Bassligger, hej ho, pařmeni, jak se říká, kdo nepaří s náma, paří proti nám. Velké díky patří Romanovi Andělovi a Kájovi Lenerovi za to, že můžu tenhle ten pořad pro vás míchat. A já doufám, že se udrží v Eteru Rádia Kiss. Tak mi klidně napište na Facebook Rádia Kiss, případně i na Instagram DJ Bassligger, psáno DBASSLICKER, co byste chtěli zahrát, co na to říkáte, jestli to není moc ostrý, případně moc měkký, nebojte, i třeba něco hodně ostrýho dáme nakonec, před Kismány s Andreou Pomé, která startuje už za nějakých 58 minut. Tak já jsem 2 minuty prožvanil, máme 10.02, tak si jdeme hrát. Tady jsou Groove Coverage, God is a Girl, moje nejoblíbenější peska od Groove Coverage, s kalhotkama na singlu. History will last. Radio Kiss. Kiss. Be happy. Wherever you are, do you believe it? Can you receive it? God is a girl. Whatever you say, do you believe it? Can you receive it? God is a girl. However you live, do you believe it? Can you receive it? God is a girl. DJ Bassligger is in the house. Budu zahálet a rovnou vám tam nemíchám další placku, kysáci. Protože nám zrušili koncert Skútru v květnu, taková velká trojička, Plzeň, Pardubice, Ústí nad Labem. Tak mi dovolte, abych vám tam namíchal Skútry a pecku Do Weekend, protože Weekend stojí za to. S Rádiem Kiss,
Dneska speciální vydání Horečky sobotní noci. 22 až 23. DJ Bassliquor in the mix. Nazváno Bass Party, nebo Bass Machine Settly. To jsou zase ty moje šílený názvy. Tak si držte klobouky, jedeme dál, ať to stojí za to. Hej, hej! To jsou decibely tohle. Rid spit mezi vozy, ej, ou, oh, ej, ou. Oh. Radio Kiss. Já miloval extended verze, protože než se nám ta pecka rozjela, tak vždycky nabídla něco víc. A o tom je právě tahle ta hodinovka. Tak jo, za chvilku Clubheads, mám tady vzkaz od Míly. Bassy, ty hraješ úplně bombasticky. Clubheads, to je formace, kterou jsem ještě neslyšel u nás na Radio Kiss. Tak doufám, že by si dneska zahrál třeba Turn Up The Bass. Ale tak já jdu vyhrabat tady kufry, jdu to hledat a za chvilku to tam máš. Na plný pecky. Jinak ještě tady mám důležitý pozdrav. Zahraj pro všechny z první linie, protože je fakt, že bez vás by to nešlo, kysáci. Takže hrajeme pro vás, co se tak nepostradatelný. Vážíme si vaší práce. A teď už HP Baxter, který se mimochodem v letošním roce nabarví na růžovo. Jsem zvědavý, jestli to rozstojí. Uvidíme za pár měsíců. Teď už ale The Weeknd, Scooter. Small and more, 'cause I never loved someone like you before.
jdeme si dál. Ty jsi taky nějaký 90. kysáci. Tak tady jsou 90s in the mix, in the bass, in the mix. Tak come on, jdeme si dál to nejlepší. Sobotní noci. Kiss.
Radio Kiss. Tak jo, kysáci, je to tady, jedeme si celou hodinovku nejlepších old school věcí všech dob. Za chvilku už vám napálím i něco aktuálního. S vámi DJ Basslicker, už jsem to tady konečně sradoval v tom svým provizorním studiu. Mám tady přehrávače, starý zašlálej mix, ale jedeme si bombičky. Tak doufám, že vás to baví. Mám tady spoustu zpráv od vás, jaká je to velká jízda. Můžete mi z Ostravy, z Bujovic, z Liberce, z Brna, východní, západní, severní, jižní Čechy, Morava a Slezsko, prostě celý Česko, dokonce Rakousko. A taky tady mám zkaz zo Slovenska. Jste rádi, že můžete ladit Radio Kiss, kdy nabízíme takovýhle výborný hity. Já jsem na to pyšnej, doufám, že už teď to nebudu tolik kopat. Mám tady zprovozněný konečně i odposlech, takže jsem to všechno udělal za chodu. To víte, ale nebojte, za týden, pokud se tenhle ten program dožije příštího vydání, že jsem si udělal takový jako punk ve vysílání, tak věřte nebo ne, bude to úplně dokonalý, aspoň doufám, protože dokonalá je i muzika na rádiu Kiss. Před chviličkou jsem dohrál megamix nejlepších 90-kových věcí, teď už ale přichází ATB, jeho Let You Go, Wippenberg Edit. Pro všechny milovníky trendsu a že je vás kopice, protože mi píšete, že bych mohl zahrát i něco z trendsu. Takže tady je ATB, za chvilku Alice DJ, Pedro Pelone ve speciálním editu, a potom i nový Master Blaster na rádiu Kiss. Horečka sobotní noci, DJ Basslicker. Basslicker is in the house. Life is too short. Go
grasp it in your hand. A natural miracle, have fun while you can. Life is too short, as precious as gold. It's full of surprises, so I am told. Life is too short, take it from me. Have as much fun as you wish, just wait and see. Life is too short, people seem to forget that life is a gift and it's free. Yes, that's it. Life is too short, use your own eyes, open yourself and enjoy your own life. Jdeme dál. Další pecka, kterou miluju. Mauro Picotto, Proximus. Horečka sobotní noci. Tak jedeme pecky. Pojďte s náma, kysáci. Ruce hore. To jsou klasiky. Ether Radio Kiss jede na plný pecky. DJ Bassflicker. Life in the mix. Tak mi pište, co byste rádi slyšeli, když destinu dneska za týden nasadím. A na mixu. Třeba i ve speciálním mixu in the house. Já jsem taky slíbil, že tam napumpujeme trošku aktuální music. Tady jsou nejnovější. Master Blaster. Bork je ta vás. Pro mě výborná chuťovka, která taky by měla mít svý místo v éteru Rádia Kiss. Takže to nejnovější právě teď, co se točí v oblasti rychlejší music. Master Blaster, znáte díky pece How Old Are You a další. Tak tady překopávka od Masterboy. Bork je ta vás. Borečka sobotní noci. Yeah.
poslední Mohikán, speciálně pro pětku ze Sezimova Ústí. Mám tady nápis, to jsou dneska bomby, jak za mých mladých let. Tak jdeme dál, na kysu horečka sobotní noci, jenom jich DJ Basslicker. Tady už Trenskor Project. Poslední Mohikán a za chvilku už zase trošku přidáme. Budou Aquage, Party Ala, to je party, ve vašem obýváku na kysu. Horečka sobotní noci. Horečka sobotní noci. Kiss. Radio Kiss. Seid ihr bereit für die nächste Stufe im Aquagen-Zyklus? Dann zieht euch warm an. Und ab geht's. We'll be right back.
Rajokysáci, horečka sobotní noci, pěkně to pumpujeme, Aquagen, Party Alarm za náma, další klasa, kterou jste si přáli, no a já už tady mám velkou chuťovku. R&B, Talatu XLC, Spring 2003. Na to moc rád vzpomínám ještě tenkrát v pořadu Club Rotation s Daisy D, tak tam se to hrávalo ve velkým. A byla to bombice, na kterou se nezapomíná. O to je horečka sobotní noci, dneska pokud si říkáte, co to tady je za blázinec, tak to je speciální mix ode mě od DJ Basslickera. Nazval jsem to Bass Machine, bassovo mašina. Vždycky na konci horečky sobotní noci v mým podání, protože horečka sobotní noci jede až do 4 do rána, vždycky 19 až 22 aktuálně, ty nejlepší ty z diskotek, 22 až 23, tenhle ten speciální set, který v rámci karantény, abyste si zvedli doma nálady a mohli jste si trošku zapařit. No a rozhodně potom už i Kismanie z Andy Pomeje, ta pojede mixážně, ale aktuální music, EDMko, já se jdu tady old school, starý dobrý klasiky, jsem tam i něco novýho, přeslyšel nový Master Blaster, a teď R&B, za količku slibovaný Alice DJ, Better Off Alone, a Johnny mi tady napsal Honza, já už jsem mu slíbil minulej týden, takže dneska mu tam míchnu Coon and Substance One, bude Drowning, trošku hardstyle nakonec, a tohle je chuťovka neuvěřitelná, takže posílám pro všechny fanšmekry, který milujou Talutu XLCho, už několikrát i v České republice, u nás na KISS, Radio KISS, s DJem Basslickerem. Wow, tak pojďte pařit lidi, nádhera, teď to přijde, a já mlčím. The spring is my love, leaves of spring rustling in the trees, fill my heart with delight, rebirth of all kind, sceneries which fulfill my soul, which will tranquilly last forever in my mind. Thank you.
The wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the spring in me. The wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the love in me. The wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the spring in me. The wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the love in me. The wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the spring in me. The wind, the birds, the love, the air, the breeze, the dew, the love. Já už tam rovnou míchám dál, jsem se nechal trošku hudebně uníst teď, pálím tam další výborný flák, Pulse Driver a Galaxy, abyste viděli, že to je live, tak udám trošku mix, yes, a jdeme dál, to jsou oldschoolový přehrávače, hraje to krásně, živě Féteru Rádia Kiss, DJ Basslicker, horečka sobotní noci a dneska special. A tady další vzkazy, Basy jeď, je to masakr. Pojď mi tam nějakou florfilu. Tak máš jí mít za moment. Everybody, půjčovec za pindier. Co chtěli se trošku Italo Dance, tak si jdeme dát Italo Dance klasiky. Tady je Maskara Danci a potom už Chlorfila. Ej! Le jour est très joli, la nuit encore de plus, pour regarder le corps de la personne qui aime, le soir en discothèque, quand je te vois chanter.
Floor filler is in the house. Techno romance. Italo dance. Yes. Woo! Si trošku trendsu, tady je Chicane a Natasha Bedingfield. Rychlej zkazky sáci, zahraj mi Gabry Ponteu, když jsi hrál tu Itálie. Váš ho seš nejvíc. Bass Slicker in the house. Hele, ta Gabry Ponteu za moment. To je výhoda toho, že to jedu živě. Já to tam můžu narvat rovnou in the mix. Pojďme na to. Radio Kiss horečka sobotní noc. Corda d'oro è un privilegio raro. Rubò sei cervi nel parco del re vendendoli per denaro. Tak tomu říkám klasika. Gabry Ponte in the house na Radio Kiss.
Nová jízda, Basslicker. Pište mi na Instagram DJ Basslicker, co byste rádi slyšeli třeba příští týden. Ať to tam můžu míchnout a připravit. Co nám to blíží? Posledních 10 minut, pak už je tady Andy Pomeje a Kismanie. Impiccheranno Jordi con una corda d'oro. È un privilegio raro. Rubò sei cervi nel parco del re vendendoli per denaro. Kiss Radio Kiss. Be happy. Be happy. Času, spoustu music, který jsem nestihl. Předposlední song dneska. A já jsem slíbil, že to trošku naložíme. Tady je velká legenda, kterou jsem pravidelně hrával v éteru Radia Kiss. Coon and Substance Vans pro Honzu. Drowning. To je takovej skvělej Q-Dance Festival. Jo. Tak jedeme hardstyle. Can't find the light exposed tonight. I come undone. You take my sight, my will to fight. I'm overcome. I'm drowning. I am falling. Ještě jednou, vy, co máte energie, kdo nepaří s náma, paří proti nám. I am falling, I am falling.
jo, je to tady pěkně ujelo. Tady zda aspoň vidíte, že jedu live in the mix. Starý 350, Pioneer přehrávače. Tak tady ještě tahám poslední vinyl. Scooter nám dneska hráli, ale Alice DJ jsem slíbil. Tak tady je. Better of Alone. Signum Remix. Za chvilku startuje Kismánie, Andrea Pomeje. Pro dnešek se loučí DJ Basslicker. Doufám, že jste si to užili. Speciální první vydání. In the mix, horečka sobotní noci, Bass Machine a za týden zase ahoj. Nebo ve středu v Kisparádě. Úderem 20. hodiny. Tak jo, díky za to, že ladíte. Pište mi. A já budu rád. Tak hej ho, pařmení. Basslicker is in the house. Doufám, že se vám příjemně zpříjemnil tu karanténu, jestli si užili horečku sobotní noci a jdeme dál právě teď. Andrea Pomeje a Kismánie.